Česnaha domácí kombinovat útočné třetí, ale Beránek je tam v důsledné péči zlínský bránících hráčů. Teď Beránek si vybrusil pro přihrávku na modrou čáru a následně obrovská šance pro 17-letého Kulicha. Obrovský talent nejenom karlovarského, ale celého českého hokeje. Zápas od zápasu, když ho sledujeme, tak s kolegy novináři hovoříme o tom, jak je hledáčku skautů zámořské NHL, ale jeho zkušenější spoluhráč Martin Kohol.